radikálně mění. Po vraždě je tam neměli Češi, ale německý komunista Robert Kautzinger se svými dvěma syny. Byla to pomsta za to, že ho místní členové NSDAP poslali na začátku války do koncentračního tábora. V obci bylo 19. května roku 1945 brutálně ubito až 17 lidí. Vyřizování účtů mezi sousedy, shodou okolností mezi Němci, tak vidí dobrodinský masakr publicista Václav Vlk. Aktéři té vraždy, která se údajně stala, byli právě členové rodiny Kautzingerů, čili Němci sudečtí nebo jihlavští Němci, a to levičáci. Jeho tvrzení stojí na tomto materiálu, který je volně ke stažení na internetu. Napsal ho Němec Jihlavska, Friza Velka, který za války sloužil za Wehrmachtu. V Dobrodíně měli být němečtí civilisté rozmláceni lopatami, sekirami a rýči. Pro Vlka je to další důkaz, že to udělal právě německý komunista Kautzinger, protože stejný způsob zabíjení viděl v nacistickém lágru. Vraždění lopatama, krumpáčema a rýčema zavedli nacisté například v koncentračním táboře Mauthausen. I podle Davida Vondráčka, který se dobrodínskou kauzou zabývá, skutečně vražení organizoval právě Kautzinger, jenže jako představitel české odvety. On byl tehdy představitel těch revolučních Čechů, ať původem Němec. Máme i opačné příběhy, opačné kolaborace Čechů za války, prostě jako s nacistama. Nešlo o vyřizovánců mezi Němcema, ale spíše tam jedná z mého pohledu spíš o pomstu Čechů či Němců. Ani v Dobrodíně nemají místní jasno, co se vlastně tehdy stalo a kdo vraždil. Tady to máte, aby se řeklo, jedno příbuzenstvo. To proto, že tady byli Němci a Češi a celý leta žili dohromady. Myslím si, že se to úplně jakoby celé nevysvětlí, protože opravdu v těch dobových dokumentech není žádná zmínka. Poválečné vraždění civilistů budí i po více než 66 letech emoce, jak na české, tak na německé straně. Zkreslování začalo tím, že se začalo mluvit o poválečném odsunu Němců, jako kdyby tomu nepředcházelo 6 let okupace. Původně dřevěný kříž, který má připomínat oběti poválečné doby, někdo úmyslně zničil. U masového hrobu ale stojí kříž nový, železný. Z Prahy Karel Rožánek a z Dobronína Blanka Poulová, Česká televize.